Jiráskovo divadlo je pro Českou Lípu odjakživa srdeční záležitostí. Teď je ale na něj město ještě pyšnější. Lesk a někdejší slávu mu vrátila kompletní rekonstrukce. Jak dopadla? Pojďme se na to v rámci Českolipského magazínu podívat. Vítejte u něj. Historie Jiráskova divadla se datuje do 30. let 20. století. Až na kratší pauzu během druhé světové války se na jeho jevišti konalo jedno představení za druhým. Pro divadlo byl významným milníkem rok 1976, kdy proběhla jeho poslední velká rekonstrukce. Na tu další se divadlo počkalo až do roku 2020. Já jsem velice ráda, že my můžeme dnes našim občanům věnovat toto krásné divadlo, ale samozřejmě to stálo obrovské úsilí řadu lidí, kteří zatím stojí, kteří ho vybudovali, kteří ho navrhli, kteří to odpracovali. A já jsem velice ráda, že můžeme říct, máme tady nové Jiráskovo divadlo. Byla to jako cesta klikatá, musím říct. Jo. Ale zase na druhou stranu byly to tři roky utekly strašně rychle. Každý 14 dní zase na druhou stranu byl vidět nějaký progres. Řešili jsme spoustu detailů a já si myslím, že právě ten výsledek, doufám, že i ocení právě návštěvníci, které vlastně dneska už navštíví poprvé naše divadlo nové. Ve zrekonstruovaném divadle se snoubí nové se starým. Budova nyní odpovídá požadavkům moderní doby. Je bezbariérová, energeticky náročné osvětlení nahradila úsporná svítidla a v neposlední řadě přibyla vzduchotechnika a klimatizace. Nový je i vchod, který teď najdeme v Panské ulici. Ta situace toho objektu je jiná, takže kromě velkého sálu zde máme dva menší sály, kde mohou být takové komornější akce a ty mohou sedět ve stejný čas. A já jsem velmi ráda, že máme opravdu důstojný kulturní stánek. Město nezapomnělo ani na možnost se v divadle občerstvit. V budově se nachází tři bary a divadelní kavárna, která funguje 7 dní v týdnu bez ohledu na to, jestli se koná představení nebo ne. I přes stavební úpravy si objekt zachoval původního ducha. Proto jsme volili i materiálovou a barevnou kombinaci tak, aby vlastně lidé, co přijdou po toho divadla po rekonstrukci, poznali, že jsou v tom starém Jiráskově divadle. Jeden z prvků, který pamatuje ještě původní divadlo, je skleněný lustr v hlavním sále. Ten je obklopený takzvaným hvězdným nebem, které se skládá ze 200 metrů ovladatelných LED pásků a 650 LED čipů. Jeho zhasínání před samotným představením má možnost najednou vidět až 370 návštěvníků. Hlavní sál je dneska vyšší, má výše strop, vlastně museli jsme zvednout střechu celého divadla kvůli tomu. Je to z toho důvodu, že jsme zvedli elevaci, to znamená stoupání hlediště, tak aby všichni diváci měli perfektní výhled. Zároveň jsme chtěli zachovat původní kapacitu sálu, protože jsme dali širší sedačky, tak jsme museli ještě přidat patro balkonu. Kompletní rekonstrukce divadla probíhala 2,5 roku. Za tu dobu ji potkala celá řada komplikací. Ať to byl covid, nedostatek stavebního materiálu v době tornád. Samotná stavba byla velice náročná, ať už z toho, že jsme objevovali lidi a stavební konstrukce, které byly různě poničené, takže jsme museli operativně řešit různé úkoly a různé změny projektu. I přes zmíněné problémy náklady nepřesáhly původní odhadovanou cenu 200 milionů korun. Veškeré práce vyšly na 197 milionů. Je to jenom tím, že jsme dokázali najít vždy kompromis, ve výsledku potom společné slovo a dokázali jsme prostě jít tou cestou, že chceme, aby se to dodělalo. K příležitosti znovu otevření Jiráskova divadla si město připravilo 5denní program, nabitý různými kulturními představeními. My jsme se snažili o to, abychom oslovili co nejširší dav diváků, proto jsme program nakombinovali tak, aby si každý přišel na své. První den otevíracího programu vystoupili místní ochotníci divadelního klubu mladých a divadelní klub Jirásek. Já jsem ráda, že divadlo se tady zachovalo i v době, kdy Jiráskovo divadlo bylo zavřené a procházelo rekonstrukcí. A proto bylo téměř jasné, že to bude právě divadelní klub Jirásek. Jiráskovo divadlo
divadelní klub Jirásek mají to právo prvního představení. Dneska uvidí Lakomce a místní už ho viděli a je nádherné, že si koupili znovu vstupenky. Myslím si, že je to komedie a dneska v téhle době lidi se rádi radují, zasmějí a odpočnou si od těch starostí. Takže si myslím, že je to i jako naplánovaný tak, aby ty lidi dneska usedli do těch sedaček, do té elevace, na kterou čekáme tolik let a to představení si hezky užili. Můj pán, váš syn, mi říkal Čipero, budeš stát tady a ani se nehneš. Do pětidenních oslav se zapojil i Mezinárodní hudební festival Lípa muzika, který pro diváky připravil koncert vážné hudby Janoška Ensemble. Otevření Jiráskova divadla sklidilo velký úspěch. Většina představení byla zcela vyprodaná. Pokud jste do Jiráskova divadla ještě nezašli, určitě to napravte. My se uvidíme zase za 2 týdny, tak u dalšího českolipského magazínu Na viděnou.